Čau párce, já vás vítám u nového videa. Hnedka z první bych se chtěl omluvit, že delší dobu nebylo video, protože to nebylo v mých silách a konkrétně v tuhle chvíli, co to natáčím, tak není v mých silách natáčet to a ještě to stříhat a uploadovat to. To prostě nedávám, protože se mi to auto zdrželo vlakovně a mám co dohánět, jelikož je 16.4. a my přesně za 29 dní jedeme na Word. Nebo je to v plánu a toho se chci držet. Prostě takový jsem si dal deadline. To auto vypadá takhle. Není to nic strašného, ale zdržá mě lakovna. Já jsem měl měsíc navíc času, zhruba jako co jsem si nechával. To mi bohužel nevyšlo, takže s tím budu teďko bojovat. To auto není přihlášení, takže se to musí ještě přihlásit. Nevím, jestli se to tam sekne nebo ne. Známe to úřady, prostě může nastat cokoliv. Protože tam chci všechno dopsat, chci tam podvoze, chci tam ty světla, chci tam vlastně kola dopsat, chci to mít všechno v cajku, abych měl klid prostě i na duši, takže všechno bych to chtěl opravdu dopsat. Proto jsem to všechno řešil s týfama a abych měl prostě od toho klid. Je tady pár novinek, jenom bych chtěl říct, že zdrželo se mi to vlakovně, nechával jsem to předělat, protože se mi to úplně nelíbilo, jak to přijelo, takže jsem to nechal předělat a jak si můžete všimnout, pořídil jsem zase do sbírky modrý heli. Úplně jako není to špatný na tom autě, ale nesedí mi to tam úplně tolik, jak bych si představoval. Takže zůstanu prostě jenom na poličce. Stav úplně libovej, ale vedou pro mě zelený. Další věc je ta, že tady se přesuneme ke stolečku. Pořídil jsem, nebo objednal jsem z Ameriky díky tetě tadyhle ty pozičky čirý. No, oni nejsou čirý, jsou prostě bílý. Protože ta oranžová by tam byla prostě jako pěst na oko. Takže jsem to řešil tadyhle s tím způsobem. Nevím, jestli zůstanou takovýhle. Možná jo, možná ne, ještě furt nevím. Za 38 dolarů nebylo co řešit, jsou úplně nový. Navíc k tomu byly úplně nový vlastně blinkry. Takže velká paráda za mě. Další novinkou je to, že jsem trošku investoval zase do techniky. Pořídil jsem Zion Webel Lab, což je stabilizátor, neboli gimbal. My jsme minulý rok měli na Word půjčený vlastně ten gimbal. Byl takový o dost větší. A já jsem takový nerad, že si půjčuju tadyhle ty věci. A už bylo asi na čase i to, co chystám do budoucna, tak pořídit si svůj. Myslím si, že tohle to byla super jako volba, protože je to skladný, prostě na cestování úplně pro mě nejlepší. Dá se to tady různě přeto. Ještě se s tím teda učím, jo. Takže koho by to potom zajímalo, můžete mi dát vědět do komentářů, já se s tím naučím, možná bych vám o tom třeba něco řekl, by to zajímalo, je k tomu takovýhle kufřík zajímavý. A zatím jako se mi to hrozně líbí a mám z toho takový pocit, že to byla opravdu dobrá investice. Takže snad to pozvedne zase ty videa na jiný level. No a další věc, kterou jsem vám chtěl říct, tak pondělí jsem nahodil e-shop, jako online jsem to všechno dal, ty věci, merch a tohle. A během necelého dne, nebo celého dne, když to takhle řeknu, bylo téměř vyprodáno. Neprodali se jenom XL-ka a XXL-ka. Nějaký pár kusů prostě zůstalo. Takže já bych vám chtěl hrozně moc jako poděkovat za to, že máte takovýhle zájem. Mě to hrozně moc těší, protože jsem na tom strávil hrozně moc času. Abych to vůbec spustil, aby to všechno mezi sebou jako fungovalo, propojit to s účtama a takhle. Vůbec to nebylo jako pro mě jednoduchý, protože nejsem žádný jako hacker. Ale zadařilo se a vyšlo to všechno nádherně. Takže teďka ještě do tohohle budu řešit jako objednávky a to auto. Takže to bude opravdu zábava a nechci ztrácet čas kecáním a jdeme makat. Nahodíme tam tady blatník na druhou stranu, spasujeme to, aby se mohli ladit dál. Takže pro dnešek hotovo, jakž tak, máme to ustrojený, tak nějak slazený, podběh přichycený, tohle, támhleto. Není co víc na to momentálně teda dělat, to se mi to neostří. No, takže to vypadá takhle a příště pokračujeme. Takže máme tu opět další den a pustil jsem se teda do nastrojování. Něco už jsem nastrojil,
takový ty nezajímavý věci a tohle, jako co by vám nic neřeklo, nebo co tam, prostě já nevím, nepřišlo mi zajímavý, abych to natáčel. Takže celý jsem to úplně rozleštil, rozbrousil jsem lák 3 litrem prostě, aby zmizel ten pomeranč. Bál jsem se to brát víc, prostě jsou tam nikde takový, jakože to není úplně jak zrcadlo, ale mě to úplně takhle zatím stačí, pak to nechám někde udělat a aby se tomu věnovali jako a vím, že to neskazej, takže to zatím nechám bejt. Nastrojil jsem stěrače, takovýhle blbosti, co se týká vlastně blatníků, přichycení komplet, ještě tamhle musím dát ten držák na nárazník, emblemy vzadu, kličky a jo, tady to čílko, tadyhle ještě přijde teda do barvy, to už mám připravený, akorát se to musí polejt teda. No, takže tady jsem se tady zabýval poslední den, což bylo včera ještě, takže teďko bych se chtěl pustit do nastrojování vlastně světel, možná lišty, Prahy ještě ne, ale lemy, jak to půjde, aby to dostalo nějakou tvář, možná ještě předek bych nastrojil. To všechno uvidíte v timelapse a já opravdu chvátám, abych to měl vlastně, zítra je neděle, potom je pondělí velikonoční, takže mám krásně ještě 2 dny, takže si myslím, že bych to mohl eventuálně stihnout. Tak jdeme do práce. Já už jsem opět teda trošku pokročil, já vám ukážu, co jsem tady stihnul. A připravil jsem si teda lišty, v čem držej Prahy. Tak jsem si je očistil, dal jsem tam novou 3M pásku, snad to bude držet. Myslím si, že jo, že by neměl být problém. Nasadil jsem tam lišty na dveře, emblem ten už možná byl. Pak jsem dával vlastně tadyhle tu samolepku. To mám takový poznatek k tomu, kdo to budete objednávat z Verch 34, tak prostě to nesedí. Není to udělané přímo na to. Takže se to musíte doupravit, což jsem teda udělal a zdá se to být OK, ale vyložení jako originál, jako aby to bylo vyřízlý přímo, to není. Bohužel. Myslel jsem si, že jo. Zase to byla práce trošku navíc. Další věc, co jsem teda udělal, tak jsem si přiložil tady len, ten tam není úplně, jo, ten lehce odstává, dal jsem tam samozřejmě kola, abych věděl zhruba. Tady to bude chtít ještě potom sundat dolů, ale zatím to nechám a hlavně to bude chtít ven to kolo, takže tamhle už mám připravenou podložku. Takhle to vypadá jako celek, tohle ještě přijde do barvy, to nevím, jestli jsem říkal, znaky budou černý. Světla, nárazník, jo, takže jako celek, jako to auto, takhle když se na to kouknu, je to neskutečná paráda, ještě pozičky, ty tam nejsou teda přidělaný, zůstanou asi takhle bílý nebo budou zelený, to ještě uvidíme. Ale jako celek se mi to zatím hrozně moc líbí, ta barva prostě je neskutečná a jako funguje to velice dobře takhle spolu. Takže myslím si, že to bude fakt dobrý, ještě stačí vyladit tadyhle ty věci, já jdu přidělat lemy, jak zadek, tak předek. Myslím si, že to bude hodně fajn a vyzkouším tu jednu podložku, co mám od Davida. To si myslím, že by mohlo být akorát. Ty lemy budu tady vlastně nejtovat, jako to je v originálu. A tady nahoře, jelikož jsou zaklepaný ty lemy, aby tady mohlo být takovýhle kolo, to už dělal někdo přede mnou, tak tady to prsknu asi na lepidlo. I když to dělám hrozně nerád, ale budu muset, jako aby to drželo tady nahoře. Takže tady přijde trošku jako lepidílka. No.
Nerad prostě, no ale musím. Takže jdeme makat. Takže párci, já jsem zjistil při dnešním stříhání videa, že jsem nedotočil jako konec tohohle z toho videa. Takže bych to chtěl napravit, takže zpětně dotáčím konec toho videa. Dofinišoval jsem to tak nějak jako v dalším díle, co vy uvidíte. Měl jsem to opravdu jen tak, bylo tam pár zádrhelů, budu tam přidávat Prahy, vymysleli jsme takovou vychytávku docela, protože ty GTIčkový Prahy jako jsou většině ulámaný ty cvočky tam, takže s tím jsme si trošku pohráli s klukama, vymysleli jsme něco takového, aby se to dalo hezky přidělat. A to ale předbíhám, v tom dalším díle teda to bude dohnaný jako tak, aby to udělalo přihlášení. No a potom budu pokračovat dalšíma jako úpravama teda. A doláďováním. Jenom jsem chtěl říct, že asi vy až uvidíte tohle video, já nevím, kdy to budu vydávat, jestli pondělí, úterý, fakt nevím vůbec, nebo v neděli, ale myslím si, že až to vydám, tak během 2-3 dnů budeme odjíždět na Word, vy to uvidíte trošku pozdějiš, protože opravdu jsem měl co dělat, abych to stíhal vůbec na to přihlášení. Trošku mě něco zdrželo, nepřálo mi to úplně, takže všechno uvidíte. Já jsem rád, že jsem to nějak extra jako nemusel stříhat, protože to by mi zabralo hodně času a jsem rád, že jste byli trpěliví a vydrželi jste. Doufám, že jste na mě nezanevřeli a teďko už bude klasicky upload tak, jak jste zvyklí. No a já se na vás těším u dalšího videa, sledujte danhanuš.cz, jsou tam ještě nějaký zbytky, trik, mikin a všeho možného jako merče a nějakých dílů. Takže já se na vás těším příští týden, mějte se hezky, ahoj.